Dej kouktady tam svěcenou vodou. On tě ten humor přejde, ty chcipáku. Tak mi ho vrať, kamaráde. Tak co by ti byl? Přece mě nebudeš takhle trápit, já mám slabý srdce. Nevydrží velký nápor. Umírám. Kolo, stávej. Dělej produkce. Dělej, slyšíš? Pokoj, sakra. Kolo, jsou z nás zase žebráci. Já vím. Zmizel náš výherní ústřižek. Ruský loto je pryč. Počkej, nestraš, už stávám. Tak fakt zmizel, je pryč. Vyndáš ho sám? Nebo ti mám pomoct? Cože se tam nestrčil světlance? Není možný. Co to děláš? Co se mu hrabeš v trenkách? Antone, flakni. Je celá plete nedočkalost. Flakni jednou. Proti. Strážíme nám ty masochisto, hnusná ty nymfomanko. Ona se mu bude hrabat v trencích holejma rukama. Nech ho na pokoji. Nenechám ho na pokoji, dokud si nevemu, co mi patří. Ty nymfoma, cože, to si neřeklo svýho, ale k nímu nelez, jasný? Co ti tam, prosím tě, asi tak chtěla brát? Já jsem o tom neměla ani ponětí. To všechno on sám. To byla jeho iniciativa, Gabiko. Já bych přece nikdy nepřipustila. On mi vůbec nic neřekl. No fakt, teď mi si to mala. Jsi takovej zmetek. Vy jste se k němu tak krásně chovali. Takovou hostinu jste pro nás připravili. Vodkou jste na něj vyšetřili. On okradl lidi. Udělal ostudu svýmu jménu. Já ho nemám. Co? Cože? A kde teda je? Já nevím, já jsem ho nevzal. Teď se to před svědkama přiznal. Ne, já přísám na svůj život, já jsem ho nevzal. Když jsem ten žák. Já ho opravdu nevzal. Co to má znamenat, ty sople? Na valu střežek! Já ho nemám. Prosím, odpuštěný! Vždyť si to chtěla. Já jsem si dokonce začal myslet, že jsem ho vzal. Daj satanu střežek! Já ho Rozbiju se na kousky a bude se rozdělat.
jsme u vás přespali. Vy pak zase vypadne. Koljo, potom už měla prostě nervy. Anton, já zítra zavinou. Ježiši Kriste. Antone! Co tady? Jdu si pro ústřižek. Jaký k tomu máte důvod? To si jako myslíte, že vám je jen tak jako vyklopím? To jste teda docela naivní. Ten ústřižek je můj, já nikomu ho nedám. Mně se zdá, že jste asi úplně nepochopili, kdo jsem. Takže jsem to pochopila. Pak jsem úplně doma. Potom tedy nechápu. Co nechápete? Ústřižek je můj a já ho nikomu nedám. Mýlíte se, Galino Lvovno. Že tam říkám Galko. Dobře, Galko. Mýlíte se. Ten ústřižek není váš. To já jsem vám ho dal. Ale asi jsem se unavil, protože vy jste jeho užitek obrátili proti sobě. Ztratili jste přátele, práci, svůj život. Počkejte, nechoďte nikam. Tady. Vemte si to. Víte jistě, co děláte? Vím. Si to vemte, než si to rozmyslím. Mám z vás radost.